dnešního videa. Dneska jsme tady v Minecraftu, ale bez kokose a právě mi tady mlátí týpek. Jo, kámo, klídek, uklidni se. Hej, on lítá, ale jak může lítat? Však on bude asi kokos povolený. No a dneska tak to je prostě díl, kde se stavíme domek, jo, budu se stavit nějaký domek. Hej, ale jako klídek. OK, tak mám jít asi pryč, ale jako dobře, no. No, jakoby já za chvíli umřu, takže já bych si měl asi tady, jo, hele, tady máme ten dům, takže já bych si tady asi měl jakoby vzít nějaký jakoby kravičky tady, zabít, pozabíjet prostě tady nějaký moby. Jo, omlouvám se, že tady jsme tentokrát bez kokose, ale kokos tentokrát nemohl. Ale určitě se podívejte, kdo neviděl minulý video, tak se na něj běžte podívat, je to prank na kokose, jak jsem ukradl diamanty. Já se pak podívám do jeho čestky, tam, jo, já jsem se vlastně chtěl podívat do té jeho čestky, jo, to uděláme. Kokos, doufám, že nevidíš tohle video, jako. Doufám, že nevidíš tohle video. To jako, já si myslím, že on se jako kouká na skoro každý moje video, takže jako se asi neměl říkat. No tak hned tam zajdu, jenom jsem potřeboval nějak vyhýlovat, že mě tady mlátil týpek, že jo. Kusy, tady to dřevo vlastně rozkraftíme. Nevím na kolik třeba, tak mě tady z toho stačí, já to teď nepotřebuju. Jinak, jakoby mě to dal ten týpek to dřevo, jo, protože já teďka jsem bez věcí, protože jsem byl protože Kokos si vzal moje všechny věci, takže má buď to u sebe v inventáři, a nebo on říkal, že má plný inventář, tak třeba si něco dal do té čestky, že jo. Takže tam se zajdem podívat. No a tady tak se stavím můj takový menší domek, který tady budu mít postavený. Není úplně nějak velký, ale on potom, já tam udělám takový, on bude spíš takový podzemní, tam potom to povede dolů a tam to bude větší potom. Hop. Jo, tak už nám to rozkraftím. Určitě si vykraftím. Jo, a jo. Tak jdeme k kokosovi. Když mě bude furt mlátit tenhle týpek, tak já pak kokosovi řeknu, aby mu dal ban, ale já nechápu, jak vzal ten kreativ. Já nevím, když tady do chatu napíšu. Počkejte, co tady jde? Co to znamená? Já nevím. No to je jedno. Lomeno. Jako, hele, No tak příště tak natočíme video třeba o nějakých těchto příkazech, video třeba o příkazech. Jo, to bychom mohli natočit příště. Že já teďka točím každý den. Já udělám video, sestříhám video, druhý den to video vydám. Jakmile ho vydám, tak budu točit další video, sestříhám ho a vydám ho. Co to je? Lidi, ten týpek používá nějaký cheaty. Jako není možné, aby tohle to postavil. Viděli jste, jak to tady vypadalo ještě před chvilinkou? To je nějaký profesionální builder. Co to? Cože? Počkej, já si přeložím. Co je? Tak. Schválně, jestli mi tady dovolí bydlet. Jako v tohle sto až
Já se nemůžu dočkat, co na to řekne kokos. Přidám do překladače. Jako já to asi vím, ale my taky build me a house too. Build me a house. Jak mi se house too. Jako vypadá to mega dobře. To řeknu, když kokos neuvidí tohleto video, tak mu řeknu, že jsem to postavil já. S tím sádkem. Hele, ještě jsem neviděl horní patro. Kámo, co to? Co ti dává, kámo? Ne. Jo, a to má ještě další patro. Aby se neřeklo. OK. Tak tomu mega závidím třeba. I can cheat. Jako co tohleto? Co to má znamenat tohleto? To je jedno, neřeš. Sorry, já nemám angličtinu. Už ani tu čestku, aha. Má tam nějakou postavu týpek? Já bych se potřeboval teďka vyspat. Když nemám žádnou spítku. Oh no, GG, lidi. Hej, klídek. On je asi láká to světlo, nebo já nevím. Já se musím skovat, on má kráty, takže on to má lehčí. Co to? Já mám půl HPčka. No tak teď jsem úplně váje. Jsem vevnitř. Jako není to zase tak špatný, jako. V Českách nic není? Ne. Já mám žádný dřevo. Tak to je please wood. Tak to je ale jakože mega hezká stavba tohleto. Co to? Ne! Sakra, co to? No, GG. Skákej. Joj, jsem skočil až moc. Jinak lidi, teďka videa budou nejspíš vycházet každý den, takže se máte na co těšit. Nebo aspoň obden, ale měli by každý den spíš, jakoby. Jo, protože já to udělám prostě tak, že natočím video, sestříhám ho, druhý den ho vydám. Vydám ho to video, no, a natočím video, sestříhám ho, druhý den ho vydám a takhle to dělám prostě. Takže každý den by měl vycházet teďka videa. Takže tak, no. Jestli chcete, ukážu vám klidně editor, ve kterém stříhám videa, ale tak to bude třeba za takových 250 odběratel, bych vám tomu ukázal, já nevím. Jo, ale za chvíli budu mít moc, nebo jakou moc zase. Za chvíli budu mít šanci vydávat si, co je zase tohle. Jo, já jsem tady, já jsem úplně někde jinde. Že za chvíli budu mít šanci si vydělávat z YouTube, takže určitě dejte like a odběr. Protože už mám nějak, tady to je asi 89. video na mém kanále. A až budu mít 100 videí, tak bych si asi popravdě už mohl vydělávat z YouTube. Teď nevím, jak to tam funguje. Když máte cheaty, tak by mě možná mohl i teleportnout, si říkám. Ale já nevím, jak to dostal ty cheaty, absolutně. Jakože fakt nevím.
Já nevím, jak pojmenuji ani tohle video, třeba Minecraft Let's Play, stará vesnička, 5. díl. Takže to, já nevím, jak bych to zmínil do názvu. A já nemůžu najít ten barák. Ten jde tam tím směrem. Asi. Jo, tamhle vidím lávu, což znamená, že tady budu u toho svýho baráku rozestavěnýho. Že Kokos mi říkal, že tamhle někde za mnou je láva, takže to bude možná tohle. Jo, tady to asi poznávám. Já jdu ze zpátky k tamhle tomu, ale tak jako, co to je? Tak to nechápu. Já jsem možná šel jinudy na druhou stranu. Že ono to... Ježiši, já vím, kde jsem. Já vím moc dobře asi, kde jsem. Jo, počkej, si to ověřím. Ne, nejsem tam, kde jsem si to myslel. Jo, tak jsem, no tak v tom případě ten barák a to je na druhé straně, to je tamhle na tití. Tak a teď se budu muset snažit se nezabít. Hop, tak. Jo, a já nevím, proč to pojmenovávám furt stará vesnička, když to už není stará vesnička, když teď to točím furt. Ježiši. Ale já chci k němu nahoru, jakoby. Tohle až Kokos uvidí, já mu to pošlu, po videu až to dotočím, tak mu to pošlu. Jo, tohle, jo, to udělám. Tak. A já ho asi poprosím, jestli by mi nedal teleport. Tak. Snad mi dá ten teleport. Tam někde to je. I neodpojil se? Ne, to by mi to hlásilo. Šatat, jo. Neodpojil. Já už tam skoro jsem. Já už to nebaví chodit. Hele, jo, tady jsme u toho mého rozestaveného baráku, jo, tady to poznávám, to je můj rozestavený barák, ale já si myslím, že ten rozestavený barák ani nějak potřebovat už ani nebudu. Když tam, jo, já to vidím už odsad, ten barák. Reálně já to vidím už odsad. To je tak obří, že to jde vidět už odsud. Že to je něco obřího postavení, jo. Já jsem se úplně lekl, ale jak jsem tady šel, tady za tím kopcem jsem se vynořil a tam prostě ta budova. Jo. To je gigantický úplně, ale... Jako tohle oproti tam tomu, jakoby, co má Kokos, a oproti tomu mému to je úplně co jiného tohleto. Jako... To jsem nechtěl to zničit. To nebylo úmyslně. A máte někde nějakou postel, že ta by byla moje? A tady úplně nevyspím. Takhle myslím jako doopravdickou postel, myslím. Asi nemám. Hustý dveře. Tak v drive-thru. Ne! Čus, kámo, co bys si objednal? Co? Co? Ok, máme vevnitř zombíka, Oh no. Tady. No, lidi, práště mi to všechno!
My se s vámi vrátím loučím a zatím čau. Goodbye!